U dnešního videa je škola, normálně škola. Jak škola? Nevím. Škola šikana. Uvidíte na to. To je den dneska. No, co asi měla segra? Dávej segra. No. Jdem vodit mamku. Stávejte díky. Mami, to udělal segra, tě nezatloukla. Ne. Obě. Stávejte. Tati! Stávej. Tati! Já. Stávej. Tatínek spal z postele až do kanářka. Běžte do školy. Dobrá, mami. Tak ahoj. Tak ahoj. Počkej, s tím bahnem. Bahno. To je dobrý bahno. Bahno. Jakože tím chce pozdě. Jakože teď je 6:30. Ale Holky, ne. teď je 6:30. Já to nemůžu odlevit, pomoct. Dobrý den, paní učitel. Jo, oni prostě přišli pozdě. My jsme přišli pozdě. Nebo, ne, ono nebylo ani jedno zvonění. To si dělali srandu. Ne, au. Je, to si dám do čašky zatím. Jdeme na další rodinu. A Tak se oni přijdou taky. Dobrá. Děti, stávejte, jinak půjdete pozdě. Stávej. Už stávejte. To bahno je super. To bahno je super. Víš, přijdem pozdě. Nebo? Ne. To nevadí. Takže 7:30 už je. To už je 0,5 hodiny. To nevadí. Jo. Nevadí Takže ještě. řekne mamce, že jsme byli ve škole. Počkejte, my ho vytáhneme. Ne, tak ne. Počkej. Hustý. Už je 10 hodin. Ne. Dobrý den, přišli jsme pozdě, omlouvám. Promiňte, že mi spadly vlasy. Takže oni, tohle to bude mít. Budeme vyrábět hamburgery. Ne, tohle bude jako svačina. Dobrá, zvačená. Už je svačina. Stejně ten učitel je trošku na hlavu. Můžu taky vzít hamburger. Dobře. Co to děláte? Ne. Takže on to nechal prostě. On to nechal, když mi to dělá. Jo, prostě. Takže on to paní... Jděte do družiny, já se dostanu, já jdu pryč. Takže my jsme už chtěli nabídli nějaký hamburky. A on si je sežere. Hele, já vám mávám. Naschledanou. Paťo, takže, jak vám řekne, běžte do družiny zatím za paní učitelku. Běžte do družiny a tady nakrmím strachy. Naschle, škola se loučí. Dobrý den, děti. Dobrý den, děti. Dobrý den, děti. Dělejte. Pricháme! Můžete jít za školy. Úplně všichni zdržej. Bahně. Takže nějaký budou sem do bahna, nějaký tam. Bahna. Ztratila vědy. Ale co? To bylo sakra. Do prčit. To jsem to... A jsme to dali mě. Ty dají tady. Ale už až jsme bylo. Ale jde vám to. No, nemá. My jsme se udělali blbost, že já jsem udělala. Ale mě. Tělo to vyletělo. No, protože já jsem to z toho tahala ty koule.
Táťo. Jo, já tě půjdu natočit. Jo. Jo, natočíme blboviny. Jo. Půl klub se. Jo, to musím uklidit.